Objev století má na dosah ruky. Všichni to chtějí. Laboratoře IBM ani Bell to nemají. Jsme ze hry venku. Existuje jen jeden exemplář a je v rukou 11letého. Jaký je další krok? Ne, ne! Vyloučení magnetického pole. A pro pět nic netušících teroristů je Stuart změnou plánu. Páni kluci. Mají naprostou převahu. Jak ještě dlouho? Půlku máme za sebou. Jeho mozek proti jejich zbraním. Posílám Javiera, aby našel tvýho syna. Pokud se s ním do pěti minut nevrátí, tak tě zabiju. Co se děje? Oškliví teroristi, to je dost ubohý, že vás 11letý kluk nachope do zadku. A zrovna, když to nikdo nečeká... Máme to. Hraje nebezpečnou hru. Dítě v akci. Vždyť je to jenom dítě. Tak mu řekni, ať se podle toho začne chovat. Dítě v akci.